Nazdar lidi, takže jsme stávali, měli jsme madraci na zemi, chtěli jsme si vyzkoušet, kdo je spát na podlaze, protože postel, co tady máme, je blbá prostě, je blbá, jo, je praskaná, rozvrzaná, propadá se. Klárka tady zatím vaří čaj. Nazdar, Kláro. Dobré ráno. Dobré ráno. Lidi. Takže takhle my tady stáváme, jak vidíte, náš byt je studentský. Takhle pěkně. Počkej, tohle je v obytě. Musíme se ještě naučit YouTubingy. Prostě je Přijďte na náš studentský. youtubery. Koukám, že na ty kameře je pořád líp než v reálu. Asi všichni youtubeři, že? Poznámka pro všechny let's playery. Teda... Byt nebo já? Jenom byt. To ne, i ty, jsi prostě městská, ale bez jiná, takže to tam máme pokoj, jo, možná, no, jako home tour, teda room tour plánuju až samostatné videjko. Zeptejte, tak se vás chci zeptat, jestli by vás to zajímalo, pokud ano, napište nám do komentářů a my to Jo, natočíme. pokud by vás zajímalo, prostě jak vypadá náš pelech, naše doupě, tak nám napište do komentářů a... My si tam uklidníme a pak to natočíme. Ne, my si tam dáme ještě větší bordel a pak to natočíme, to je konečně zážitek, všechny tady ty youtuberky si myslí, jak to je hezky, mají tam jedno tričko na podlaze a hned mají problém, že mají borču sám, jo. Tak to jste neměli naše, my když máme jedno tričko na podlaze, tak máme pocit, že na to někdo uklidil, jo. A to se nikdy nestalo vlastně, aby bylo jenom jedno tričko na podlaze. My tam jsme tak dneska 10 triček na gauči poházených, jo. Takzvaný Klárky věšák. Ahoj. To je Klára. Co bych vám měl říct, no. Vysoká je asi 177 cm, váží 57 kg. Veselá honka, má takový, no, ale pyžamko má, to horní bylo dřív moje, už není. To je teď moje. A má takový zvláštní zvyk, že cokoliv měl si na sebe vleče. A má tam díl než 8 minut, tak prostě má pocit, že je to její. No. Institut vydržení najdete v občanském zákoně. Ano, ona je docela chytrá, ona ráda chytračí, no. Ahoj. To je Klára. Říkám mi Klárka, Klára, jak kdy, říkám, ty krávo, když mě nešte, jo. A nebo Karla Konkolová. My spolu trávíme dost času, třeba včera jsme spolu strávili asi 24,5 hodiny. Ne, to vlastně nejde, takže 24 hodin. Ne, bez 2 hodin, když jsem měla doučko, tak ty jsi byl tady asi. Ano, strávili jsme spolu rovných 22 hodin, protože když má Klára doučování, ona doučuje ostatní děti, hlavně fyziku a matematiku. Fyziku na vysokoškolské úrovni, matematiku na středoškolské úrovni. I když ona dokáže i matematiku na vysokoškolské. Prváky navyšnaví se nějaký VUTáky, takový ty podřadný obory na VUTčkách, nebo vlastně všechny obory na VUTčku podřadný jsou, že? Nejsou? Máš špatné informace, takže až na ten obor s výtvarným uměním, co tam mají na VUTčku, tak se všechny podřadný. No. Zkrátka poučuje ostatní méně ceny lidi. Tak, tohle to není jako, jo, tohle, ona někdo si koupí, ale Daniel Steelovou. Zdeněk Opava. Když na holka si koupí Daniel Steelovou, 50 odstínů, nebo 50 odstínů šedí. Klára si takhle těžko nemusí, Klára tohle věci prožívá v reálném životě bez těch takových knížek. Takže ona začne koupit knihu jako Chemie kolem nás. Antikvariáti, kde si dělala kávičku, která moc nechutná, tak si musela trochu dosladit hnědým cukrem, no. Což teda se zkazil jdem z kafíčka, ale asi byl tak škaredý pro ní. Ahoj. To je Klárka, je moc fajn. Je fajn holka, jo. Podívejte se, když taky vidíte tu postavu, je to taková hruštička úzká. Tak jo. Tak Zde něco máme v lednici. Jo, ale fričky uděláme jindy. Počkat, tak já jenom řeknu, co pro mě dneska k snídani. Dneska k snídani budu mít pribiňák. Chceš Tak. taky pribiňák? Jo, to je náš kout, jo. Máme tady 4 pribiňáky. Máme tady goudu, máme tady ajda, máme tady pesto, ale to už naše chci, takže to už nebudem. Máme tady taky zbytky másla, máme tady vejce, máme tady zkoumáčku na špagety, sugo al pomodoro e vino barolo. To není, jo, Aha. Tak si taky pribiňák. Popravdě ani chuť nemám. Tak ne, ale já si dám pribiňák, mixík, taková vanilka. Já jsem moc nejde, já jsem chtěl moc.
Nevím, jestli jsem Tak dostal. jo, když to jdeme pokračovat z našeho dne. Další vstup. Jo, další vstup zase jindy. Ahoj! Končí pohled na kanárky. Paleček na noze. No, vám řeknu. Když jste měli reakci, tak příběh vám řeknu další videjku. Jdeme z toho samostatný videjko. Když chcete vidět paškvárka při závěrných pálešek utíká na zalednici, tak se schovat, jo. Tak ten příběh vám však povím příští videjku. Nebo takhle, když tohle video dostane aspoň 200 lajků, tak povím příběh o kárčiným palci na noze. Vidíte, se to schovává, no. Ahoj! Budete patrný, tak čau, ahoj. No a ještě... A ty nebudeš nic říkat? Martin si dává to nějak. V obědu si dávám to nějak zlý. Stál 56 korun, ano, jsem student. A k tomu polévku. Polévky za 5 korun a stál za 5 korun. Ano, jsem student. A byl jsi dnes ve škole? Ano, jsem student. A včera? Ano, jsem student. Jsi student podle průkazky. A tady chodíme na jídlo. A tamhle se zvedá pan docent Buchníček. Dej si obědat ten salát. A tady kouká na holku. Dej si obědat ten salát. S tím mobilem. Jak se cítíš po tuňáčku? No, cítím se smutnej, cítím se unavený, stegraný životem. Asi si dal KitKat. Stop. Stop. Máš pít. Ty prosím, ještě tady zavřou. No, už to zbyvet, viď? Yeah. Co ti spadlo? Stříkačka. Tady je. Spadla. No, mrška. Málo místa v telefonu. Rychle. Dobrý? Bylo to dobrý? Rozluč se s našima divákama. Mož být.